se tam na začátek, je tady někdo, kdo by se chtěl naučit něco nového, cokoliv, přihlásit se. Většina. A je tady někdo, kdo si myslí, že umí něco, co by mohl někoho naučit? Taky se přihlašte. No, to už je míň, ale přece jenom bychom se mohli něco naučit. Naším motem projektu je, každý může kohokoliv naučit cokoliv. V podstatě to znamená, že kdokoliv z vás, pokud něco umíte, něco vás zajímá, nebo něco se chcete sami naučit, protože tak můžete kohokoliv něco naučit. Říká se, když chceš se něco naučit pořádně, tak to uč. Takže možná i je to dobrý způsob, aby se dokonali. Co my se snažíme, je vyhledávat lektory, lidi, normální lidi, ne profesionální lektory, kteří něco umí, něco, co by chtěli někomu předat. Baví je to natolik, že o tom studují různý materiály, hledají si informace a chtěli by to, co se naučili, předat. Například já jsem se naučil běhat, pár maratonů jsem si uběhl a teď učím lidi, nebo snažím se jim předat své zkušenosti, které jsem ve své běhací kariéře získal. A přesně to je to, co my hledáme. Takže kdokoliv z vás cokoliv umí, určitě se nebojte přihlásit a někoho dalšího naučit. Kdo se chcete něco naučit, zase se naopak podívejte na portál, mám tam kolem 70-80 kurzů různých. Takže tam určitě najdete cokoliv. Důležitý je, že hledáme do vás opravdu každý. To znamená, nemáme žádný ověřovací schémata nebo nějakým způsobem dověřujeme, když se nám někdo přihlásí, že by chtěl něco naučit, tak to není nejmenší problém. Nemusí mít žádný certifikát, nemusí mít živnost, nemusí mít nic, jenom buď se podělit a může učit. No. Jasně. Jaký je vaše nabídce? 70. To je nejkrátnější podle vašeho názoru. Ta nabídka je hodně široká. Jak zabít kapra? Jak zabít kapra? Ale možná to bude za pár měsíců aktuální, takže můžete se přihlásit. Zajímavý kurz je rozhodně bičování. Bičování, kdy se učíte používat bič, jak měl Indiana Jones. Že ono to prý není tak jednoduchý s tím prásknout, tak aby to mělo ten zvuk. A nezabít se, tak. Takže tohle se tam učí, třeba běhání na boso, taky není úplně typický. Další mě úplně takový netypický nepadají, ale je to tam dost. No. Tak a snad třeba být co nejvíc jako poptávání teď? To je zajímavé. Poptávání je to, co má nejnižší cenu. Možná to úplně není tak divný. V podstatě docela letějí fotografické kurzy. On už zmizel, byl včera, tam byl kurz, jak používat smartphone, což poměrně taky letí. Super, nám někdy před týdnem nám psal 70letý pán, že je strašně rád, že nás našel, že už s tím svým telefonem, že ho dostal k narozeninám a strašně s ním bojuje. Takže byl včera na kurzu, ještě jsem se nedíval, jestli nám napsal nějakou zpětnou vazbu. Jak to probíhá teda, ty kurzy? Ty kurzy probíhají, jak si to lektor nastaví. My dáme jako virtuálně nebo? Určitě osobně. Zatím máme 100% soustředění na osobní. Vůbec neděláme webináře nebo videokurzy. Jedna z našich hodnot je vlastně ty lidi spojovat přímo osobně. Takže v podstatě všechno na lektorovi. Nastavuje si cenu, nastavuje si prostory, kde se bude kurz konat, celý popis, fotku, všechno si dělá v podstatě sám. My mu děláme na to zpětnou vazbu, protože spousta lektorů vůbec neví, jak se prezentovat. Proto tam je taky trénink sebeprezentace a řečnických dovedností. Takže s tím jim pomáháme samozřejmě před tím kurzem. A potom v podstatě se lidi hlásí přes náš portál a kurz se uskuteční, když se naplní dostatek lidí. Jenom chápu to dobře, že máte webovou stránku, která funguje jako agregátor nabídek lidí, kteří si myslí, že můžou naučit, nebo teda nabídek lektorů od amatérů až profesionálů. Je to tak, ano.
Jako nejsme, nemám rád slovo agregátor, ale možná jsme agregátor. Nejsme agregátor ve smyslu, že bychom brali z různých vzdělávacích společností kurzy a dávali na jeden svět, to určitě nejsme. Ale ano, jako snažíme se aktivně vyhledávat lidi, kteří prostě umí něco. Když by se sjelo úplně dolů a někde ještě dál na webu, tak jsou tam i vlastně poptávkový formulář, co by se lidi chtěli naučit. Takže se snažíme i tu jejich jako poptávku splnit. Když tam třeba napsali, já nevím, meditaci tam někdo psal včera, tak prostě se budeme snažit někoho najít, kdo učí meditovat. Jo, takže... Chceš poslat? Prosím? Chceš poslat někoho? No, nechci poslat, já chci, aby ten člověk měl sám zájem, jo? Hledáme to... Hele, není tam rating. Jo. Prosím? Že tam není rating. To jako uživatel, když na to koukám, tak to je první, co mi strašně chybí. Rating? No, jako já nevím, jestli je ten člověk dobrý vůbec, no. Chybí ty No, jo, tak hvězdičky nemáme, nelíbí se nám hvězdičky, ale když se prokliknete dovnitř kurzu, tak jsou tam... No jasně, třeba procházka pro začínající fotografie, když klikneš, tak zajdeš dolů, já zrovna to neplnej, ale dolů, dolů, ještě. No, tak tady zrovna je tam jeden názor, on byl asi jenom jednou, ale v podstatě takhle tam jsou názory od lidí, kteří absolvovali. Jo, skáčou, nemáme hvězdičky. A ani se nepřemýšlel to, že to je jako, když mi někdo řekne, že tam že nějak jako moc nereguluje tu nabídku těch lektorů, tak v tu chvíli bych jako byl trošku opatrný a říkal si, že tam třeba nepřijde nějaký podvodník. Jako je jasný, že ho tam pak ne, když máte špatný on tam nepustíte, tak. Ale i tak... Nevím, fungujeme 4 měsíce, bylo na našich kurzech přes 500 lidí, takže nepocitujeme tenhle problém, že by měl někdo strach. Jestli někdo má strach, těžko říct, asi se to těžko dovíme. To znáš? Takže tak. Já tam nějakou soutěž, můžeme vyhrát. Jo, soutěž tam je o Kindle, no. Já jsem se chtěla zeptat, poznám já třeba z toho kurzu, kolik lidí se do toho kurzu může, kolik si může účastnit, než jenom, že zbývá poslední místo. Podle toho, no, tady jsou přihlášení účastníci a když zbývá poslední místo, tak je pro 4 a je to. A nad tím teda pořád je dostatečně naplněn, tak tam bývá, když je třeba chybí ještě 2 lidi, aby se termín uskutečnil. Jo, ale v podstatě takhle myslím, že to je dostatečné. Je nutná podmínka, že ten kurz musí být za peníze, může to být nějaký... Měli jsme několik kurzů zadarmo a není to podmínka. My neklademe tuhle podmínku, byl kurz couchsurfingu třeba, tam bylo asi 60 lidí, to bylo zadarmo úplně. Takhle vstupné dobrovolné, vybralo se nějaký 2000 krát. Ty příspěvky, že tam jsou dole, to jsou skutečně od lidí, co se z toho účastní? Jo, to jsou že tam není nějaký fake nebo... Ne. V podstatě, když ten kurz proběhne, třeba tenhle je dneska, 26. dneska, tak večer automaticky přijde všem, co byli přihlášení, tak přijde formulář, kam oni, nebo odkaz na formulář, kam oni můžou právě plnit tuhle zpětnou vazbu. Ano, můžeme tam dát hvězdičky, které zakliknou, ale to je takový, jako to má divný. Mě tam nechybí. No, to je asi jako pokud tě nezaujme samotný ten popis, tak přesvědčí tě to, že tam bude 1x5 hvězdiček. Já chci vědět, jestli ten lektor je kvalitní, a to nezjistím z popisu, který on sám napsal, a možná to zjistím, když si budu pročítat ty ale ve chvíli, kdy se vám to, můj názor jenom, ale když vám to naplní a bude tam třeba víc seminářů na podobný téma a já si budu chtít vybrat ten lepší, tak pak se mi nebude chtít si pročítat. Okay, zvážíme hvězdičky, jasně. Nebo procentář. Já si myslím, že v dnešní době LinkedIn a všechny těch věcí si ho prostě vygooglíš a ty hvězdičky tam budou fakt mít absolutně nulový význam. Jediný význam bude, že ten, kdo bude mít hvězdičky, tak bude mít ten kurz plný, takže test nebude zajímat, když se nepřihlásí, stejně si vyjde dalších 3. Myslím si, že je fér. Ne, ale myslím si, že je fér, když tam ty hvězdičky nejsou. A ty si pak vybereš toho sobě zabavit. A přijde nový lektor, nemá hvězdičky, nikdo k němu nepůjde, takže nikdy nebude mít hvězdičky. Jo. Pokud to funguje, tak jako MVP je prostě minimální produkt, když to funguje. Máte někde databázy těch lektorů, co se na to? Prosím? Máte někde databázy těch lektorů? No, jasně. Je tady nahoře...
A všichni ty lidi se k vám dostali, takže si oni našli. Není to tak, jak jsem říkal za první, na začátku. Na začátku jsme, když jsme zkoušeli 26. března a zhruba 2 měsíce jsme to dělali tebe, tak jsme hledali my aktivně, protože o nás nikdo nevěděl, to je jasný. Takže my jsme aktivně hledali, pak proběhlo několik reportáží, nějaké články, takže se nám hlásilo spoustu lidí. Teď už dlouho nic nebylo, takže už se nám tolik lidí nehlásí, takže zase začínáme hledat. Protože tam poptávají lidi některé kurzy, které nemáme, takže začínáme zase hledat. Ale jo, dá se říct, že většina z nich je, že se nám ozvali sami. No a vy jste měla dobrou kampaň, že jo? Jste třeba byli v České televizi. Podařilo se některý zajímavý